S blížícími se prezidentskými volbami se čínská otázka dostává ve Spojených státech stále více do centra veřejné diskuze. Například v pondělí na téma Číny a jejich nekalých obchodních praktik a protežování čínského automobilového průmyslu promluvil na svém předvolebním shromáždění současný prezident Barack Obama. Svou kritiku na adresu Číny přitom vyslovil v americkém Ohio, které je jedním z center amerického automobilového průmyslu. Ohio se navíc může stát jedním z klíčových států, které ve volbách rozhodnou o budoucím prezidentovi. Obamovo prohlášení přichází poté, co jej za jeho příliš vlídný přístup k Číně kritizoval jeho republikánský vyzývatel Mitt Romney. Jen několik hodin po Obamově oznámení o tvrdším postupu vůči Číně ve Světové obchodní organizaci Peking zareagoval a podal vlastní stížnost proti Spojeným státům. Čína musí v současnosti čelit vysokým clům, které na její výrobky uvalily Spojené státy. Spojené státy se zavedením tzv. Antidumpingového zákona snaží o omezení dovozu ze zemí s dosud nerozvinutou tržní ekonomikou, jako je například Čína. Americká cla se podle deníku Washington Post týkají čínských výrobků za celkem 7,2 miliardy dolarů. Clu podléhají například dovážené pneumatiky, papír, kuchyňské spotřebiče či podlahové krytiny. Ve své stížnosti Spojené státy viní Čínu z toho, že svému automobilovému průmyslu poskytla mezi lety 2009 až 2011 nedovolenou podporu ve výši 1 miliardy dolarů. V tomto roce se jedná již o třetí stížnost, kterou Obamova administrativa proti Číně podává.